Čau, vítejte u nového videa a jsme zase v povídkách z Etérie a bohužel dneska to bude poslední díl z povídek z Etérie. Nebylo je, pokud se nepletu, 32. díl, já už to ani nepamatuju, takže pokud jo, takže to je hezký plus tak dílu a jo, bude to něco konec série, protože mě to popravdě ani moc nebaví, jako abych řekl. Začali jsme to ve třech, pak to bylo ve dvou a teď jsem na tom sám, takže nebaví mě to, fakt jako nebaví. A jo, mohlo to mít za chvilku rok, ale nedá se dělat nic, má to 10 měsíců, ta série. Mohlo to mít to, no, ten rok. Ale co už, nedá se dělat nic, takže si projdeme, co tady máme. Já potom možná, když se mi povede získat save, tenhle, že teoreticky ten kreativ můžem dát, ale asi ne. Jo. Pokacovat se mi z toho serveru povede hodit, stáhnout save, což už jsem zkoušel, ale furt se mi stáhnul ten starý, který byl na ten hosting nahraný. Takže bomba. A možná ho hodím jakože do modpacku, do tady toho. A budete mít adventure a můžete si projít tenhle celý svět, takže jo. Že klasicky budete začínat tady na spawnu, na tomhle bloku, což je ten náš spawn. Pak tady povede možná cesta, kde jsme tady těžili naše první stromy. Pak tady možná bude waystone hozený do sem k nám. Ale to se ještě uvidí, pokud se mi to bude chtít dělat. Což možná, že i jo. Tak, co tady máme? Máme tady náš ten sklad, který je ani ne v půlce plný, ale nevadí. Máme tady nějaký itemy. Tohle se mi líbí, tohle jsem vymyslel. Hezky. A tady máme naši lapku na dinosaury. Máme tady portál. A tam ani nejdu. Pro jistotu. Chickeny tady máme, který já jsem ani vůbec nedodělal. A co už, nevadí. Tady máme našeho draka. Druhýho draka máme schválního Venderbeně. K němu máme tenhle ten nejlepší armor. Ano, měli jsme dodělávat tam ty armory. Ale já jsem se mě už to fakt nebaví, ten modpack. Celkově teď tady to ani nehraju. Takže tak. Ale nebojte, začneme jiný série. Týhle. Vím, že teď hraju a točím jenom Portal 2. Já budu muset stáhnout nějaký hry. A nebo dodělám pořádně druhý modpack a začnem druhý modpack. Takže možná i ten druhý, že ho dodělám víc a bude to v pohodě. Máme tady náš mechanism. Jak tyhle ty věci tady nemají být, ale prvním, já zkoušel něco na botánii, něco potřeboval. Takže tady máme tu naši botánii. Já nevím, jak jsme tohle to pojmenovali, já už si to nepamatuju. Vím, že jsem chtěl, i potom jsme s Kájou přemýšleli, že postavíme něco na tu botánii a přemýšlel jsem, že tohle sto, takhle, tohle, tak vykopeme, dáme to nahoru, že nám to odletělo, připevníme to chainama, že postavíme nějaký chainy, pak třeba malinký ostrůvky vedle toho. Třeba tam by mohly být tyhle ty golemové na těch ostrůvkách. No, nějak to nevyšlo, no, že nedá se dělat nic. Tady pak máme to poslední, co jsme dělali, což byly ty armory. No. Tohle, co jsem dělal než jsem točil video, já jsem nevěděl. Přemýšlel jsem nad videem, ale tady mi jedna chyběla. Tady pak máme Tinker's Construct pec a naše Ungobunga. No, o tom se ani bavit nebudu.
Rad B. Rim, nějak ty bloky, nějaký bloky tu chybí, já nevím ani co se tu, já jsem tady minimálně 20 dní nebyl, jo, jako. Kolik má to dní? 9000 dní. Já tady vůbec nehrál. Tady máme potom to, za kterým můžu lítat. S. Abych mohl lítat daleko, protože to má nějakou distance, takže jsem to musel udělat hodně. Tady máme pak Mine Colonies a já doufám, že v tom druhém modpacku jsem je nedával, protože... ne. Někdy je to s nima fakt náročný. A tady máme na Jusky Park. Trochu přemnoženo. Nedá se dělat nic. Máme tady toho málo. Já mám pocit, že tady něco by chcípalo, ale já se nejsem jistý, jo. A pak jsem si dělal práci s tímhle, s tím, ty vole. Ani jsem to nevyužil, to je v háji. Mám pocit, že... Jo, tak tady je ještě lepší farma! Pičo. Ne. Nikdo nic neviděl? No, dobrý, jo. A to já mám pocit, že já jsem ještě i tu fontánu... Tu fontánu jsem ještě přemýšťoval. Já jsem měl blb... No a tohle to no, ty hory. To bylo... Jsem měl chuť taky vykopat celý, ale... No. Je, ne, to jsem chtěl. Pak co tady máme? Máme tady Ocean Monument. Že jsem našel Ocean Monument. Spawnery. Jo, to jsem chtěl na mob farmu, no. Protože tady jsou dva vedle sebe. Což je ideální na mob farmu. End portal tu mám dokonce. Můžem se podívat do teoreticky. Mně se resetlet, je? Jsem resetlet, nevadí. What is this? Já ani nevím, v jedna, ale v 1.12 se nebyly, ne? Jo. Jsem altabnu. Mluvím. V 1.12 se nebyly, ne? Ještě elitra, nebo byly? Já už ani nevím. Egg, vajíčko mám kde? Jo, to mám tady. Počkej, já nemám ty final. A jo? Mů nevadí. To jinak mi to je jedno. No, můžem se podívat ještě do Tornadru. A já tu už si dám kreativ na rychlejší. Jo, tady to byla celkem dobrá farma na Gold. I když nebyla efektivní, ale byla to farma. Tady máme náš portál a tady hnedka máme tu fortresku. My nemáme ani beacon. Ale vidra jsem zabil kvůli Netherstar, kvůli portál ganě. Takže beacon nemáme. A tady v tom jsme ani neprogresovali, protože mě se to nechtělo. Jako boss, co to je? Lich. A jo, to je ta main místnost tady. Twilight Lich, To jsem mi taky nechtěla. Co je to Jako boss? Já ani nevím, že... Jo, to je tohle. Není to ten main boss? To je ten main boss. The final boss, you can join the... Já nevím, já jsem nějak... Tohle jsem ani nechtěl nějak progresovat. Pak tu byl i Edr, ale Edr nefungoval. No, ze Security Craftu jsme taky nic nedělali. I když já jsem chtěl kamery k dinosaurům. Ale on je problém ten, že já když jsem vlezl do kamery, tak ty dinosauři zmizeli. Což to mě celkem štvalo. Tady z toho jsme taky nic nedělali. Tak dveře máme. Jo, já ještě zapomněl nějaký věci. Já ještě zapomněl na farmu. Dobrá, to je úplně zdevastovaný, bomba.
A mám zapomněl na toto. Tak tam toho mám celkem dost. To už. Mám pocit, že tohle to mám taky v tom modpacku. Tam 1.18. Dvojka. Jo, naše vesnice, která je poblíž. A pak Michal, jak jsme si říkali, že možná budeme nějaký ty své projekty, tak našel Vulcano Island. To nechtěl. Jo, budeme to chybět, no, protože tohle to bylo jako fakt pořádnej jakože survival, nebo tak blbě řeknu, co jsem kdy hrál, jakože. Jinak já až tak moc survival nehraju. Ale jo, možná takhle si hodím i ten náhledovku. A jo, kým už jste se koukali, neboli koukali na tu celou sérii. I když vím, že můj YouTube kanál tenhle ten je celkem dead, ale it is what it is. Nejlepší by bylo nový kanál, ale to se mi nechce. To už se mi opravdu nechce. No nic. Díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se na mě nadále a brzy u nový série, anebo u Portal 2, ale spíš u nový série. Čus.